Ahoj děti, dnes si začneme číst knížku Bing a jeho kamarádi. A dnešní pohádka se bude jmenovat Kachny. Nedaleko za rohem, jen kousíček, Kachny bude krmit králíček. Ahoj Bingu, ahoj Flope. Venku krásně svítí sluníčko a Bing, Flop a Sula jsou v parku. Přinesli si pytlíky plné krmení pro Kachny. Je, podívej, řekne Bing. Kachno, kačko, kačenko. To není Kachna, to je holub, upozorní ho Sula. Bing se ptá Flopa, proč holub neuletěl. Protože ta socha umí krásně klidně stát, vysvětlí mu Flop. Aha, stát jako socha, je jasné Bingovi. Bing a Sula běží k jezírku, u toho potřásají pytlíky s krmením a prospěvují si. Kačko, kačko, kačenko, kač, kač, kač. Kačko, kačko, kačenko, kač, kač, kač. Jenže Kachny všechen ten hluk vyděsil a raději odlétli. Bing je moc zklamaný. Kde ty Kachny jsou? Bingu, mám nápad, řekne Sula. Dáme jim něco k jídlu. Bing hodí Kachnám do jezírka velkou hrst jídla a čeká. Podívej, Bingu, zašeptá Sula. Tamhle je jedna. Kde, nic nevidím, vykřikla Bing. Kachna se ponoří pod hladinu. Flop ukáže na sochu a zašeptá. Šš, nezapomněl jsi? Stůj jako socha a pak Kachny připlují. Jako socha hlesne Bing a zůstane stát bez hnutí. Kuk, vynoří se kačenka z vody. Kachna, vykřikne Bing. Jejda, a Kachna opět odlétne. Protože děláš velký rámus, Bingu, Kachny se leknou, když uděláš to svoje. Blblblblbl, dodá Sula. Bing se dívá na Sulu, je klidná a tichá a krmí spoustu kachen. Všechny kachny jsou u Suly, všimne si Bing. Bing hodí do jezírka trošku krmení. Kačer k němu doplave od Suly a trošku si zobne. Skvěle. Bing je tím úplně nadšený a do jezírka vysype všechno krmení. Všechny Suliny kačenky plavou k Bingovi, ale krmení zahlédl ještě někdo jiný. Šplouch, Kachny se rozletí. Podívej, to je ale velká kachna, řekne Bing. Sula o kousek poodstoupí. Bingu, to není kachna, to je husa. Husy si myslí, že všechno krmení je jen pro ně. Tak tady se nám to Husa roztáhne křídla a vzlétne z vody, hledá další jídlo. Bing a Sula raději utečou a schovají se. Flop popadne Bingu v prázdný sáček, foukne do něj a prásk zažene husu. A vyděsila všechny kachničky, řekne Sula. Všechny, zeptá se Flop, v tom na cestičku vcupitá malá kachnička. Bing a Sula jsou velmi klidní a tiší, jako sochy. Bing jim nabídne trošku krmení, kačírek se odváží blíže a zobne si jídla. To lechtá, směje se Bing. Zob, zob, výborně ty můj malý králíčku. Ahoj, šli jsme krmit kachny, ale všechny kachny byly u Suly. Flop mi řekl, abych stál bez hnutí jako socha a byl potichu. Pšš. Že pak kachny přijdou i ke mně. Ale pak se objevila velká husa a dělala tohle. Cs, měl jsem strach. Takže Flop udělal bum a ta velká husa uletěla. Když jste potichu a nehýbete se, všechny kachny za vámi přijdou. Krmit kachny, to je Bingův svět.